Iya. Juga ekor. Look at Bogna. A bit note, and this is Bogna. I hate this. Look up in the left. Já jsem poprvé kávě, že mám se střelit. Počkej, počkej. Ještě jednou. Já vím, že to nejde. Tak mi to pošlo. Říká Hector, loket v okna, vypnout a neřešit hovna. A haters, uprděle, celá republika ví, že má se skvěle. Jedu longboard, longboard, Raven, Braille a teplaky se najport mi hodili po show. Longboard, longboard, Raven, Braille, Lanny, brunety, zrsky, kde jsou? Mali velký zadky, bikiny, plavky, Češky, Slovenky a Aziatky. Jo, líbí se mi podpadky, ale ke mně domů vem si žabky. Cítě celou, jo, pět, cítě celou, alien. A vezmu tě s sebou, nedá se tu bavit s nikým jiným než s tebou. Arrogantní lady z mě serou. Jsi nice girl, já wow boy, pistol, já náboj. Mě rozbíjí, jak jsem thriller, starou jako zombie. Jdu k bomby. To je nahoře. To je nahoře. Jako tam dole nebo tam? No to je nahoře. Pro mě je to nahoře. Tam dole.